Dobrý den, jmenuji se Jiří Karkoška, jsem absolventem střední veterinární školy. V období od 95. do 99. jsme maturovali, takže vlastně po absolvování školy střední jsem pak nastoupil na Vysokou školu životní prostředí v Praze, kde jsem dostudoval inženýra. A vlastně taková moje kariéra po té škole byla to, že jsem dělal ve státní správě 12 let a potom jsem si založil takovou soukromou malou zoo, ten zoopark Stěžery, teďka, kde se zrovna nacházíme. A vlastně díky té střední škole vlastně se to sem už jako táhne ty zvířata, protože na té škole jsem je choval. A i díky těm kolegům a známým, který z té školy pořád mám, tak a jsme v kontaktu, tak to vlastně furt funguje. A jsem na tu školu rád, že jsem ji vystudoval a všem ji doporučuji. Vzpomínky ze školy, tak samozřejmě nejlepší byly ty praxe, které vždycky jsme se vyhli škole, to mají asi všichni rádi, a užít ten sportovní kurz, který určitě běží dál v Železném Brodě, na to vzpomínají taky všichni, když máme sraz, a pak spoustu jiných věcí. Samozřejmě na profesory vzpomínáme, taky jsme je trápili jako všichni studenti. Ani ne, máme, jsme se za to docela i stydím za některý teda, ale asi v kostce bych to shrnul takhle. Krátce o zooparku Stěžery, kde se právě nacházíte. Mnozí to budou znát, protože chodili sem do té budovy vedle na Lohu, kde jsme teďka byli, kde tam probíhaly praxe. S zemědělským družstvem tady ve Stěžerách, kde se chodil na praxi kastrovat prasata, takže hodně lidí zná. Dneska vlastně kolem toho areálu i vevnitř jsou poslední nové výběhy, kde běhají zebry, antilopy, kulkani, pak máme tam pumy, karakaly, kapibary a mnoho jiných zvířat. Vlastně tady se nacházíme v budově jako centra, které bylo postaveno v roce 2016. Slouží hlavně k osvětě a k ekologické výchově dětí, takže se nás navštěvují často tady školy z širokého okolí. Vlastně tak to tady nějakou budujeme dál a já rozvíjíme i těchto zvířat a tím pádem sem chodí vlastně dál studenti vaši na praxi z veterinární školy nebo naší, můžeme říct, a doufám, že tak bude dál. Škola bych popřál samozřejmě, jak se jí daří tak jako nadále a vlastně ať hlavně vyberou příště rok novou paní ředitelku, která bude taková šikovná jako paní ředitelka Rubáčková, která tu školu vedla, si myslím, že po ty roky perfektně a je to na ní vidět.